Tomáši, tak výsledek 0-0 vlastně po takovémhle průběhu zápasu je asi pro Slávy velká ztráta. Že to je velká ztráta, já si nepamatuju, že oni skoro druhou půl ani nebyli za půlkou, jenom nakopávali, nemohli běhat už ani, my jsme přehrávali, co to šlo, ale nedokázali jsme dát gol, byly tam nějaký sporné situace ve vápně, za mě to byla penalta jasná a nejenom jedna, ale rozhodčí tak neposoudil, a takže pro nás to je ztráta. A ty jsi byl vlastně aktérem dvou takových důležitých událostí, řekněme, v tomto zápase. Jednak to byl ten zákrok v konci zápasu, jednak to byla tvoje žlutá karta vlastně v nastaveném čase prvního poločasu, tak jak ty jsi viděl ten útočný souboj? Tak, ta žlutá karta, myslím si, že jsme do toho šli úplně stejně. On odehrál balon, tak asi faul, tak ten bych písknul jako v pohodě. Taky rozhodčí váhal, tak jestli jsem to byl já, tak mi dal žlutou kartu. Takže za mě ne, normální faul. A ta penalta, tak to všichni viděli, to stačilo video, nebo stačilo, aby to někdo viděl, viděli to všichni hráči. A pan rozhodčí to asi přehlíd. A jak složitý je hrát vlastně proti soupeři, který ve druhém poločase absolutně rezignoval na jakýkoliv útok a v 11 hráčích bránil na velkém vápně? No, je to náročné, je to dobývání prostě, ale myslím si, že jsme se nám dostávali, byli jsme v jejich vápně, bylo tam pár centrů, hodně průniků, střely jsme měli, ale prostě dneska by nám tam snad nepadlo nic po 200 minutách. A ty sám, jestli si dobře vzpomínám, jsi měl velkou šanci, když tam Tomáš Necic odslonil golmana ještě v prvním poločase, ty si hlavičkoval přes něj, tak co chybělo v této šanci? No, viděl jsem, že Necka mi tam udělal prostor, tak já jsem chtěl hlavně přehlavičkovat toho golmana, přes střed, to se mi povedlo, ale prostě tam šel dobře hráč do brány a ten to vyhlavičkoval. Jaro, jak ty si po dlouhé době nastoupil vlastně v základní sestavě, je to už zdravotně úplně v pohodě, nebo to bylo vynucený i těma hodně absencema třeba za žlutý karty? Tak ta základní sestava byla asi vynucená jakoby těma, že jsme dostali hodně žlutých karet, hodně hráčů vlastně se vykartovalo v Liberci, takže zdravotně jsem v pořádku, teda už jsem byl v Liberci, jakoby chtěl jsem to zkusit, samozřejmě by bylo lepší, kdybych nastoupil třeba v Liberci na 15 minut, ale bohužel tam se zranili dva hráči, tak jsem musel střídat jinak. Takže jsem taky nepočítal s tím, že se ty hráči vykartují, samozřejmě, že by bylo lepší, kdybych začal třeba postupně, ale já jsem byl rád, že jsem mohl nastoupit. Bohužel jsem tomu týmu dneska moc nepomohl vítězství, ale chybělo nám i trošičku štěstí, takže musíme se snažit dál. Ten výsledek 0-0 pro Slávy asi ztrátou. Jak moc těžký je hrát proti soupeři, který vlastně rezignuje na útok a ve druhém poločase se soustředí víceméně jenom na bránění? Tak to ztráta určitě je, protože jsme všichni chtěli vyhrát, ty šance jsme na to měli. Samozřejmě je těžký hrát do plné obrany, kde brání prostě fakt všech 11 hráčů, prostě 10 plus golman, kdy si zalezou pod balón a i tak vlastně jsme se tam dostali druhou půli, jsme měli několik šancí. Chybělo nám trošičku štěstí, dvě tyčky, míněl ta standardka lízla taky tyč, co jsem slyšel, já jsem to z lavičky už tolik neviděl, už byla trefil tyčku, takže to, prostě nám to tam nespadlo. Vlastně tímhletím tohletou remízou se prohloubil ta ztráta na Plzeň, tak tím pádem vlastně ten zápas příští týden dostal ještě další motivaci pro vás. Tak určitě ta motivace asi by byla větší, kdybychom dneska vyhráli, protože by se to tolik neprohloubilo, ale i tak prostě určitě nechceme, aby tady Plzeň slavila titul, jak už jsem tady říkal. Takže prostě chceme určitě za každou cenu vyhrát, protože my to druhé místo chceme prostě.